Ahoj, já se jmenuji David. A já Dominik. Společně natočíme druhý tutoriál na GTA San Andreas. Tentokrát to bude tutoriál, jak se dostat na policejní stanici. Takže za prvé musíte mít buď policejní auto nebo motorku. V našem případě je to motorka. A zkuste se řídit podle nás, jestli najdete nějaké podobné místa a zkuste najít tu policejní stanici s námi. A doufám, že do budoucna natočíme spolu nebo sami víc videí a jako za lajky, komentáře, odběry, prostě za všechno budu rád. Já si myslím, že tak určitě to bude 1 video měsíčně. Možná i 2 měsíčně, si myslím, že to bude na 100%. A jinak jako když dlouho nic nebudem točit, tak určitě potom jich naděláme víc. A do komentářů nám pište, o čem bychom měli dělat tedy ty tutoriály. Tutoriály děláme na Minecraft a GTA San Andreas. Tak už jsme tady. A teďka nám otevře a teď vám ukážu, když pojedete s obyčejným autem, že vám neotevře, že potřebujete fakt něco policejního, tak třeba tady nějaký auto si stopnem, třeba tohle. Headshot. No a dívejte, že nám prostě neotevře. Trošku se mi to laguje, se omlouvám. No, vidíte, no a ten chlapek už je tady, už mě s tam chce vyhodit. Tak já mu to auto vrátím asi. No, nenechám se zbyt, nechám mu ho tady. Vezmu si tu motorku a ukážu vám to zevnitř. Čekejte chvilku, musím si tu něco vyřídit. Tak. A já vám to teď ukážu zevnitř. Tak, no otevře nám. A tady je taková garáž a hlavně neslízejte z té motorky, nebo po vás začnou ti policajti střílet a houkat a... Tady to vypadá takový... Teď vám ukážu, když slezu z té motorky, že hned po mně začnou jít. A možná to tu až začne houkat trochu. Tak dívejte. A za chvíli už si mě všimne. Vidíte? Zatím ještě nestřílí, ale možná když ještě, no vidíte, už je jich tu víc. A když si nasednu zase na tu motorku, tak už by měli být v klidu. A když ne, tak napíšete cheat, který jakože, aby ti policajti po vás nešli. Může to být i jakože na ulici, když střílíte po někom, tak tam přijedou a samozřejmě po vás taky střílí, tak napíšete cheat, no a už to houká. Napíšete cheat, který se píše A, E, Z, A, K, M, měkké I. Tak... To bude asi pro tentokrát všechno, takže se s váma rozloučíme a nezapomeňte dávat lajky, komenty, odběry, za všechno budeme rádi a u dalšího videa čau. Čau.